Hezky! To je vychytaný, ty vole. Pojede, teď jede. Je to ovej. Je! Hele! Regiojet, a jakou měl zajímavou lokošku? Měl nějakou půjčenou, to vypadalo. Tak jo, pokud nejde nic od Prahy, tak jedem. Já myslím, že nejede. Dobrý. No, nejede. Tam přikryl. Támhle jede nákladák, ale. Nejde už pendolín, už nabírá rychlost. Dejte si pusu. Možná ten odklon, protože a jelikož, hele, líný pendul. Vole. Jsem jel, víte, jste slek. Tak to bylo vychytaný tohleto. Staneš to tam ty kamery, já si myslím, že to ani bude. Kudu? A za ním jede další. A proti nám jede další. Podají tři vlaky tady, ale jste myslím Leoš. Má to červenou, ty to nevím. To bude Railjet. A proti němu pojede další. To se bude umíjet. To bude Railjet. Cože? Ty jsem chtěl, že to bude přelouč Kolín.
to tam je napsané.